Vypil tak Renault a bude trošku trvalší. Dlouhé uděláme asi dva dlouhé videa. Protože to potřebujeme nejvíc, protože my teďka budeme hlavně natočit domičky. A já chci hlavně zaplnit úložiště s těma domečkama. Doufám, že se nám teďka nikdo nebude stěžovat. Doufám, že ne. Že děláme takový dlouhý video. Pak to si asi vyfotíme a pošleme to na Viber tomu Michalovi. Uděláme si 600 teďka, teďka děláme druhé. Vím, že se nám to teďka hlavně nesmí. Já mám strach, že tu mě někdo vyběhne na mě. No, vím, že to... A jsme si dali našeho tajgra, yes. Opla, dobrý. A já, když dojdu domů, to bude trošku trvat, no. To budeme zase unavení. Doufám, že nám to vydrží, co to ještě. Jo, to ještě nám to vydrží něco. Ještě 2 minuty. Doufám, že se nám to povede hodně pěkně nastavit. Ale teďka to takhle budeme dělat, protože... On to ten pič vstřelí, ten zprostaň holesek, ale já to budu dělat ten manual. Co tam je napsané? Hodiny příjmu 20% kyselina
Patohelnova, pitová, počkej, co to je napsané, www.matopex.cz, co se cituje, informace o o růženém slazeném výrobku v zeměch EU nám. Co to je za blbost, ty vago? Co to je za blbost to ale? Nebo až tam bude 15. Kmo, já si jdu mrknu, jestli tam nesem nějaký